Karel Přibyl. Převážnou část svého života pracoval jako učitel venkovských škol. Kromě výuky dětí měl jako venkovský učitel i řadu dalších povinností. Spolu vytvářel společenský život na vesnici. Pracoval jako sbormistr, obnovil místní divadelní soubory, zakládal fotbalová družstva, která fungují dodnes. Srdcovou záležitostí pana Přibyla je ale muzika. Já těch zájmů životních mám opravdu hodně. Já jsem hrál dlouho ochotnický divadlo, sportoval jsem, no a největším koníčkem byla muzika. No a když jsem skončil s kantořinou, tak jsem se té muzice mohl věnovat opravdu naplno. No a skončil jsem právě tady u té skautské kapely, kde působím už 13 roků a tam mě jako nejvíc zaměstnává v poslední době. Lidová muzika dechovka, to je žánr, který je panu Přibylovi nejbližší. 15 let byl členem Velkého dechového orchestru Hradec Králové a desítky let je kapelníkem Hradecké skautské kapely, se kterou si i rád zaspívá. Však pryč jsou ty chvíle, když jsem já bejvala tlát. Kromě muziky zaměstnává pana Přibyla v seniorském věku i psaní. Každé ráno usedá k počítači a píše o svém životě, o svých zážitcích, o práci s dětmi, o vzpomínkách na školu. Vydal čítanku o klamošské škole, kterou psal se svým žákem. Já se ráno probudím a vždycky si dám nějaký úkol. A tak víte, já jsem třeba napsal spousta takových knížek, vzpomínky na fotbal, vzpomínky na divadlo, vzpomínky na muziku, o rodině. Každý den musím pár těch stránek třeba napsat. Jo? Čili to je jedna taková forma té aktivity, kterou bych každému doporučoval. Životním krédem pana Přibyla je být nejen sám šťasten, ale dělat i druhé šťastnými. Každému bych doporučoval, aby neseděl jenom, aby neseděl, nepřemýšlel o tom, jak je to špatný, že už nám je 80 nebo 85, ale aby se snažil pořád být aktivní, i když s tou aktivitou dnes a před lety to je neporovnatelné.